Město Litoměřice má zájem o koupy na půlhrázděné a na roubené kulturní památky nacházející se v těsném sousedství Ladovy základní školy. Za 3 miliony korun, což je o 300 tisíc korun méně než odhadní cena, jsou zastupitelé chátrající objekt ochotni zakoupit. Tato roubenka je tady od samého začátku, co začala fungovat zdejší základní škola a vždycky bylo naším cílem nějaké smysluplné využití této budovy. Většinu času pouze chátrala a stala se nebezpečnou všem kolemidoucím a zejména žákům školy, které se tady, kteří se tady pohybují. V poslední době už je několik let opuštěná a myslím si, že jediné smysluplné využití je pro školu. Máme představu, že by tam mohl být školní klub mládeže, tedy zajímavá činnost dětí v odpoledních hodinách v ranních hodinách třeba školní družina, po případě výtvarný ateliér a podobně. Zatím je to ve fázi příprav, musíme předělat projektovou dokumentaci a podívat se na to, co by bylo finančně co nejméně náročné. Objekt přežil na konci 80. let bourání staré zástavby, kterou nahradilo panelové sídliště. Stavbu následně získala do svého majetku stavební firma, poté byla předmětem exekuce. Následně šla do dražby, v níž uspěl jediný tehdejší zájemce, pan Chládek z černošické společnosti Morton Plus. Město Litoměřice se tehdy bohužel o dražbě nedozvědělo. Stav objektu se stále zhoršuje. Část střechy spadla při poslední vychřici. Majitel naštěstí pohotově zajistil opravu. Na to se však Dá do budoucna spoléhat. I proto chce město navázat na myšlenku, která existuje již od 90. let minulého století, tedy projekt využití objektu pro potřeby školy. Nyní ho stačí jen zaktualizovat, aby vyhovoval i náročnějším hygienickým požadavkům zatím teda nevíme, kolik to bude stát, ale vzhledem k tomu, že ten vnitřek je totálně v dezolátním stavu, je tam velká plíseň a podobně, takže podle mých představ a i odborníků, které jsem sem dovedl, se hovoří o tom, že se nechá ten skelet a ten vnitřek se bude muset dispozičně představit právě ve prospěch školského zařízení, který má úplně jiné hygienické potřeby než třeba objekt na bydlení. Pro financování projektu bude chtít město využít některého z dotačních titulů vypisovaných každoročně ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy s cílem zvýšit kapacity určené pro zájmovou činnost dětí, případně dotace z ministerstva kultury určené na záchranu kulturních památek, mezi které Roubenka nacházející se v srdci pokratického síliště určitě patří.